Takže já vás vítám u nového videa z GTA San Andreas a tentokrát to bude taková série, co se stalo, když se vyboural jeden kluk. Takže začínáme. Zase práce. Kluk, to je. Vyboural se jeden kluk. Jo, hned vedle vás. OK, jedu tam. Jestli vidíte to černě, tak já to potom nějak upravím. Ježiš. Co to je? What? To se pěkně bourat. No, takže to bude potřebovat jiný auto. Tohle to je sám. A teď přeskočím proti druhý. Jo, tady to. Jo. Kaže, dneska jsem jenom zdravý já. No tak, jedem. Jsem se dá pěkně rozsekat, ne? Tak mu to odvezem. Když to potom má za rádio, že je to jako rozdělíte. Tak. Doufám, že to vidíte v pohodě. Tak. Dobrý klid, ne? Ježíš. Fuj. No, nechal to tady to právě. Cože vám se to nepovedlo? Ty kokos, no tak moje auto je zpětelý. Někdo se v něm přijel. No tak ho jdem hodit zůstat. Tak ho jdem hodit zůstat, jupi. Ajo. Papa. A tohle by bylo všechno, co se stalo, když se vyboural někdo s cizím autem. To bylo poučení, vždycky nekraďte auta. Takže čau.